Dobré ráno, dobré krásné ráno. Takže ještě trošku narovnám ten telefon. A přeju dobré ráno všem, kteří přijali včera moji výzvu, která se jmenuje Nejraději chodím v plavkách. To si myslím, že tomu nikdo nevěří, kromě možná nějakých 19-letých misek. Ale ano, my letošní léto budeme nejraději chodit v plavkách, kraťasech a v minisukních. Protože proč? Protože prostě společně nabereme sebevědomí, svalovinu a prostě vyrazíme v jakémkoliv těle ven a nebudeme se ani schovávat do nějakých příšerných šátků, ani do žádných příšerných širokých sukní a kalhot. My prostě tohleto léto ukážeme sluníčku své celé tělo. Takže já vás všechny vítám, dneska budeme cvičit na zemi, takže kdo má čas, tak kdo se to pustí třeba večer nebo v sobotu, píšete mi, jak je to se cvičením. Prosím vás, všechno moje cvičení se dá dohledat zpětně na internetu, nebo teda internetu na tom mým profilu. A ono nejde tak o to přesně, jaký cviky a kdy, ale každá ta rozcvička nebo každý to cvičení prohýbe celé tělo, protáhne všechny svaly a jestli chcete spalovat, jestli chcete posilovat, tak stejně musíte celé tělo, protože když si super naposilujete stehna a budete mít k tomu ohnutý záda, nebude to fungovat stejně tak, když budete mít super pevný záda, což se myslím ani nedá vycvičit, a budete k tomu mít, je tamhle krásně svítí sluníčko, a budete mít k tomu prostě zase jiný svaly povolený. Je to prostě dobrý vždycky cvičit komplexně a já to každý cvičení vlastně protáhnu celé to tělo. Samozřejmě, že by bylo ideální, aby jsme cvičili denně, ale to by musel být zase covid, což si myslím, že si nikdo nepřejeme, aby jsme seděli doma, nemohli ven, mohli cvičit. Takže kdo má chuť cvičit denně, tak ať se to cvičení prostě pustí každý den znova. Jako na tom nic nemůžete pokazit, ani to nemůžete prostě přehnat nebo něco zanedbat, protože já vždycky vezmu celý tělo. Začneme teda na zemi, než se ještě připojíte, zhojte si boty a pojďte, promasírujeme si chodidla. Těm už jsme se dlouho nevěnovali a protože prostě do těch plavek, do těch kraťasů potřebujeme trošku dohnat nohy, zhubnout stehna, posílit zadek, tak je dobrý, když prostě to chodidlo takhle pěkně promasírujete. Takže takhle normálně tady tu klenbu si vemte palcema, takhle hezky palcema si to promasírujte jednu i druhou nohu, protože ty nohy jsou hrozně důležitý, nesou to celý tělo a když nestojí na celém tom chodidle, je tam nějaká disbalance, že třeba stojíte víc na palcový hraně nebo naopak ty nohy vytáčíte, tak prostě to pak to tělo. Teď si uděláme takhle, si dáme takovouhle pěst a tady těma dle hrbolama si uděláme zadarmo masážní kartáč a takhle si hezky projeďte tady to takhle ze spoda, tu klembu, která samozřejmě se musí posilovat, musí se uvolňovat, protože ta klemba je to, co dává druhou ruku a druhou nohu. To, co vlastně drží to celé chodidlo. Tak. Když si takhle promasírujeme klembu, tak teď si vezmeme každý palec, takhle. A nevím, jak vám to mám ukázat, takhle každý palec jednotlivě, takhle ho jakoby vytáhneme z toho kloubu. Jo, takže vlastně tak jako povolit z toho lůžka, můžete si tu nohu držet, neurvěte si to, ale tak jako vlastně lidi, když si takhle prokřupou ruce nebo si prokřupou takhle záda a uvolní se jim, tak ty nohy si nemají jak prokřupat, ty prsty, to musíte udělat za ně. Takže každý ten prstíček pěkně povytáhneme a na druhý noze zase předvedu palec, tak jako hezky s ním, tak jako zacumplujte, ale neberte ho, vemte ho takhle po celý týdelce, aby se ten prst hezky uvolnil. Taky samozřejmě teď se nosí otevřený boty,
je to velká úleva pro ty nohy, protože po celý té zimě, kdy byly zavřený, teď si ty prsty takhle otočte jako k sobě, jo? Kocoure, nečum na mě, už zase na mě kouká tady. To je ctitel. Tak. Si ohněte prsty a na druhou stranu si ohněte prsty. Jo, takhle držte si tu klembu a snažte se ty prsty co nejvíc takhle vykývat tam i zpátky. Malíček i palec, celý ty prsty. Já teda musím říct, že jako jak na sobě šetřím, nechodím ani na kosmetiky, omlouvám se ani nějak moc na žádný zkrášlovací procedury, tak prostě na ty nechty, na tu pedikýru chodím. Je to příjemný, protože zase není to tak strašný, nebo si to můžete udělat doma, ale je fajn moc nosit vlastně volné boty a všichni máme nějakým způsobem tu kůži, která je potřeba obrousit a ty nechty nalakovat, není takový problém. Ale je to fajn nosit ty volné boty. Tak teď si takhle hezky prohejbeme ty kotníky, protože prostě ty nohy po té zimě potřebujou. Tak a teď si takhle chytněte za tu nohu a takhle si vyklepte tohleto, aby se vám tady uvolnili okolo toho kotníku. Jo, takhle normálně si vyklepejte nohu a druhou. Úplně jak kdyby byla taková plácačka na mouchy. Úplně ji povolte ten kotník a takhle si ho hezky vyklepte. Tím se vám tam krásně zastavilo. Rozproudí krev, protože samozřejmě i já mám tady křečovky, tak prostě je potřeba to udržovat, chytnout za ten kotník a pěkně takhle vyklepat. A na druhou stranu hezky vyklepat. Super! Takže chodidla máme. Vrátíme se k celému tělu. Začneme hezky, že si sedneme na paty. Protáhneme, dáme čelo na zem, protáhneme ruce do dálky a protahujeme jednu a druhou, aby jsme to tělo hezky vytáhli z jedné strany, z druhé, takže znova na všechny čtyři sednout na paty a teď vytahujeme jednu ruku jakoby z lopatky a druhou ruku jako maximálně tadyhle z té lopatky, myslete na to, aby tam jste si tu ruku protáhli. Samozřejmě, že to je asi trošku bolestivý, ale dejchejte pravidelně. To protažení vám od té bolesti povolí a od nějakých větších problémů. Tak, jdeme na všechny čtyři. Teď si hezky uděláme kočičí hřbet. Pomalinku, pomalinku, pomalinku. Vnímejte, jak se vám ty záda kulatěj, jak si sedáte až na paty, teď jeďte prsama až po zemi, tadyhle vlastně, abyste hezky si uvolnili ten zadek, tu kostrč, teď byste si měli uvolnit hrudník, hlavu vyvěsit, celý do oblouku jít a sednout si až na paty a zase vlastně úplně prsama, prsama po zemi, co nejde nejvíc do dálky. A už nám padá hlava. A jak se dostaneme tou hlavou na úrovni dlaní, tak se vyhrbíme. A sedáme si na paty a protahujeme ruce. A změníme směr a jdeme obráceně. Jakoby, kdo šel pozadu, půjde popředu. Kdo šel popředu, půjde pozadu. My jsme oběma směrama ten kočičí hřbet. Hezky si takhle zvládli. Tak, teď zůstaňte na těch všech čtyřech a teď jenom protlačte hrudník a zpátky, jo? Vlastně, já doufám, že mi... Prosím vás, ano, já mám copy, nenosím je, no, já mám je dneska kvůli tomu cvičení, abyste na mě viděli. Ale teď vlastně jde o to, abyste jakoby, jako kdybyste povolili ty ruce a chtěli mezi těma rukama ten hrudník dát na zem, jo? Takže takhle povolíme, jak jsme byli na všech čtyřech, tak zatlačíme do toho hrudníku a jako kdyby tady ten pohyb by měl být v této části. Jo? Není to, že si leháme, ale máme natažené ruce
A mezi těma nataženýma rukama se snažíme, až samozřejmě trošku povolej, nejvíc protáhnout hrudník. To znamená, jako kdyby nám sem někdo dal pěst a tlačil nás k zemi. Čímž se nám krásně uvolněj mezilopatkový svaly. Tak ještě jednou, jsme na všech čtyřech. A teď začneme jakoby tlačit hrudník k zemi, držíme ruce do poslední chvíle a pak je samozřejmě trošku musíme povolit. Nádech a s výdechem. Takhle. Stojíme pevně na rukách, začneme tlačit prsa, tlačíme, tlačíme. Když už to nejde, tak ty ruce se trošku ohnou. A zpátky. A ještě jednou. Hrudník protlačíme. A zpátky. Necháme hlavu viset. A pěkně s ní zarotujeme. Výborně. No a teď se začneme věnovat břichu, zadku a stehnu. Dáme si trošku nohy od sebe a sedneme si jakoby na jednu patu a na druhou, jo? Promiňte, že se k vám točím zadkem, ale jinak bych vám to neukázala. Na patu jednu a zpátky. Na patu jednu a zpátky, jo? Takže to není, že si sedáme takhle, ale sedáme si do rotace, aby jsme si tady tohleto všecko protáhli a zároveň posílili to stehno, který nám asi dělá největší problémy s tím svlečením se do plavek, že prostě máme stehna, bříško, zadek. Ale to krásně vycvičíme. Tak sedáme si na patu a zpátky. Sedáme si na patu a zpátky. Výborně. Zůstaneme na všech čtyřech. A teď zvedneme zadek a zpátky. Jsme na všech čtyřech na kočičku, zvedneme zadek. A teď budeme hezky posilovat zadek a stehna, že půjdeme jenom malinko dolů, malinko dolů, malinko dolů, malinko dolů. A tím se nám nádherně zpevňuje zadek a zpevňují se stehna. Protože když to bude svalovina místo tuku, tak i když budete vážit stejně, tak opticky ty nohy budou vypadat štíhlejší. A odpočineme si, to znamená, že půjdeme na všechny čtyři, sedneme si na paty, čelo dáme na zem a ruce podél těla, dlaně k patám. A dýcháme. A dýcháme. A dýcháme. Výborně, otočíme se na záda, skrčíme si nohy a teď si ty kolena přitlačíme co nejvíc k břichu a povolíme nádech a zkuste co nejvíc aktivně a ještě potom ten pohyb dotlačte těma rukama. Nádech. Kolena, kolena jdou na prsa a přitlačíme ještě a povolíme. A kolena jdou na břicho a povolíme. Výborně, ruce si dáme do upažení a teď dáváme stehna takhle od sebe k sobě, od sebe k sobě. Máme skrčení kolena a posilujeme tady krásně vnitřní stranu stehen. Že takhle otevíráme a k sobě a pokud chcete ten cvik ještě trošku si zkomplikovat, tak si dejte ruce na vnitřní stranu kolen. Předvedu, takhle, máme skrčené nohy, nohy od sebe, ruce na vnitřní stranu stehen a trošku jakoby braňte tomu pohybu, aby to nešlo takhle. Kdo chce, tak může cvičit jenom takhle, i tak si báječně procvičujete tady ty vnitřní strany stehen, kde je často celulitída. A ještě si to můžete takhle zkomplikovat, že si odtahujete ty ruce. Samozřejmě, že tohle se dá i cvičit, že si sem třeba dáte polštářek, který budete, nebo já mám tady někde, vydržte balónek.
Jo, balónek, polštářek, petlahev, to je jedno. Ale prostě, když si jenom takhle těma kolenama děláte malý pohyb, což si můžete třeba u televize jenom dát mezi kolena. Říkám polštářek, petlahev, já mám tady ten měkký balónek rozy. A vlastně je to malý pohyb, ale zapíná vám tyhle ty vnitřní strany stehna. Takže, když teď nemáte, můžete si brzdit rukama, můžete si tam dát takhle dát dlaně, ale trošku to bolí, ale jde o ten malý pohyb nebo ručník, že vlastně ty kolena, jak dělají malý pohyb, tak se zapínají tyhle ty stehna. Takže to vydržíme 20krát. Se to nebylo, mi to stačí. Tak jo. Takže víme. Dáme si ruce do upažení a jdeme na jednu stranu kolena a hlava na druhou stranu a zpátky. Hlava jde na jednu stranu a kolena na druhou a zpátky. Já vždycky ty posilovací cvičení vlastně střídám s těma uvolňovacíma, aby právě se vám do svalu nevylila kyselina mléčná, by vás pak ty svaly bolely. Hlavu na jednu stranu a kolena na druhou. Na jednu. A na druhou. Výborně, projedeme se na kole. Teď pojedeme hlavně kolenama, protože kotníky jsme cvičili, kyčle taky, ale kolena ne. Tak zase můžete si dát ty kolena dát ruce, aby to bylo trošku těžší. Nebo jako Kateřina Neumannová, když trénovala na olympiádu, tak běhala v lese v holinkách a v těch měla písek. Takže vy si můžete ty nohy samozřejmě něčím zatížit otama, nebo si posadit nějaký dítě na kolena. A prostě vlastně, když to jde proti odporu, tak to posiluje víc. Z druhé strany v obráceně jdeme pozadu, dýcháme pravidelně, výborně, už se blížíme do finále, ještě 3 cviky a bude konec. Tak, lehneme si na záda, zvedneme pánev a pomalinku obratel po obratě pokládá. Nádech a s výdechem. Od zadku zvedneme, zapneme břicho až nahoru. Výdech, nádech a s výdechem pomalinku, kousek po kousku pokládáme. Nádech a s výdechem zvedneme zadek, břicho, hrudník. Postavíme se až na lopatky a s výdechem hezky vracíme. Tak a pro ty, co chtějí k tomu víc posilovat, si jednu nohu natáhneme. A jdeme nahoru a dolů. Nahoru a dolů. Takové je to moc, tak jenom cvičí to zvednutí tý pánve. A náročnější, vystřídáme nohy, nahoru, dolů. Nahoru, dolů. Nahoru, dolů. Výborně, a jdeme na bok. Skrčíme si, měli bychom nohy takhle, ale my si skrčíme a budeme spodní nohu zvedat, což je super na ty zase stehna, takže jo, jsme na boku, podepřený na předloktí, vrchní nohu dáme před sebe a spodní zvedneme. Aspoň 5krát. Kdo už nemůže, ať odpočívá, kdo může, tak si dá další sérii dalších 5. Výborně. Skrčíme nohy a uděláme takovýhle odevíračku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a to samé na druhou stranu. Takže
Přetočíme se na druhý bok, podepřeme se na předloktí, vrchní nohu postavíme jakoby před stehno a zvedáme aspoň pětkrát spodní nohu s výdechem. Výborně, strčíme si obě nohy, jako ležíme na boku na obou nohách a horní zvedáme, jak jsou takový ty motýlí křídla, motýle. Pro mě je tak těžký nic nekomentovat. Teď jak zase další, po panu Babišovi, další stárnoucí vrcholný představitel zjistil, že má krizi v manželství, v náručí dívky ve věku své dcery, tak mě to opravdu pobavilo, že i tu armádu to takhle smetlo. A vždycky všichni ty chlapy potom říkají, no my jsme se dohodli a my si moc vážíme těch svých starých žen, akorát je prostě jako odkládáme. No, nebudu to komentovat, nechci to za chvilku číst z bulváru, ale opravdu mělo by to být jako, dobrý, děkuju. Jako je klub odložených žen, tak by měl být klub pošetilých starců. Tak, jdeme na všechny čtyři a hezky teď už se jenom zvedneme. Teď byl o tom nedávno ten seriál, že jo, 7 schodů k moci. Jak prostě ten bohatý, úspěšný, vrcholný činitel, vyvěsíme se ještě, uvěřil, že ta mladá kolegyně opravdu miluje. Nevím, kdyby byl udržbář cokolovně, jestli by mě uvzplanula takovou láskou. Nic, musím se smát, je to prostě, už Jeronýmus Bosch nakreslil takový obraz, jak vlastně mládne muž, že jde, nebo možná to nebyl Boš, ale je to nějak z té doby 300 let třeba starý obraz, jak jdou dva starý páry, jakoby takhle jsou, je břeh řeky a takhle, tady jsou muž a žena, starý pár jdou do vody a vlezou tam. Ten muž vyleze a na tom druhém břehu čeká ta mladá žena. Znamená, že tu starou utopil a vylezl a takhle mládnou muži. Že ty starý ženy utopí a odchází s těma mladýma vstříc svému mládí. Nic, tak já nebudu ani říkat toho vrcholného představitele z té armády, ale fakt jsem si to ráno googlovala, tak jsem se smála, jak vlastně všichni mluví přes kopírák, jak si strašně váží těch svých žen, s kterýma byly těch 20-30 let, ale teď úplně náhodou potkali životní lásku. Tak jo, tak vidíte, pro mě to strašně těžký cvičit a nemocnit říct o Soukupovi, o Agátě, o dětech, o politice. Můžu jenom mluvit o tom, jak my budeme mít krásné tělo na tom koupaliště. Já se těším, až se beru odvahu stejně jako vy. Prostě jít na to veřejné místo v těch plavkách, ale to dáme. Prostě je to výzva a já budu letos celý léto se vám fotit z různých vodních ploch v Čechách. Já nikam nepojedu v létě, protože docela hodně hraju přes léto a já nemám ráda. Já jsem si s dětma jako docela užila takový to, jak jsme jezdili s bábovčičkama v červenci. Já jsem furt všechny jenom mazala, pak stejně měli všichni solární alergie, tak já jsem teď vlastně už druhým rokem strávila dovolenou v lednu. Jsem jela na týden na ty Kanáry, ale prostě v létě budu sekat zahradu, hlídat všem psy a budu se chodit koupat někde prostě do nějakých přírodních vodních toků v plavkách a budeme tam cvičit a sbírat odvahu. No tak jo, tak stejně zase mi ta moje nevymáchaná huba nedala, abych něco neřekla. Ale fakt jsem si říkala, jestli je to klub odložených žen anebo klub pošetilých mužů. A myslím si, že za B je správně. Tak jo, hezký den.